Takže čau lidi, já vás zdravím u svého videa a dneska to bude česneková challenge. Takže máme tady dneska zvláštního hosta s názvem Barty 12. A s Bartym budeme dneska, jak bych to jen řekl, jíst česnek. No tak, takhle. Budeme muset sníst česnek. Je tady ten pačík. Česneky vlastně, on má 3, protože jsou malinký a já mám 2 větší. Ještě dva, ne? Tady ten. Ty jsou menší. Ale cílem vlastně naší challenge je co nejrychleji sníst svůj část česneků, zapít to vodou svojí a potom ten kdo to stihne první, má bod. Potom přijde ta druhá část. Tohle to je nějaký polotučný mlíko a vlastně bude to mlíko takhle, já nevím, jak ho mám dát, no, třeba takhle. A já pak svým dám trošku níž kameru a vlastně ten, kdo toho mlíko vezme první a napije se ho, prohrál a vlastně má ten druhý bod. Cílem hry je co nejrychleji sníst česnek a nezapít to mlíkem. Musím ale vypít za to tu vodu. Mě nechutná voda. Ale tak já si myslím, že teď ještě na čase přidat tam trošku česneku. Teda česneku, pepře. Všechno ještě tady na těch malinkých chybí. To je dobrý. No a asi můžeme jít na to. Ale to je všechno připravený, tak já se hned vrátím a jdeme na to. Takže já jsem zpátky a jak vidíte, už jsem dal níž kameru, ale ještě lepšíme. No, ponecháme už takhle. A tak první kolo bude co nejrychleji sníst ten česnek s pepřem a vypít k tomu celý hrnek vody. Vidíte, že ta voda je někde tady přibližně. A myslím si, že tady to bude hodně krutý, protože česnek s pepřem bude dost krutej. Tak jdeme na to. To bude. 3, 2, 1, teď! Ať to voda. Můj krok. Pivo. No tak, to bylo strašný. Já si vyhrál. Tak to je strašný. Ještě tu mám tu vodu, počkat. Ještě mám vodu. A to je jedno, voda se už nepočítá, Tak to bylo, tak tohle bylo asi to nejhorší, co jsem kdy měl. Fuj. Teď to musíme pauzovat. Nemusíme, fuj. To bylo strašný, to bylo fakt, tady ten challenge byl strašný. Ale dávejte lajky, odběry, prostě, já nevím, pište komenty, co jsme udělali špatně, co jsme udělali dobře, ale mě strašně pálí. Já to teď jdu asi poklidit a nevím, pak ještě možná něco si dám na... Počkejte, hned se vrátím. Takže už jsme zpátky, ale to bylo fakt strašný. Ale z tohohle videa to je asi všechno. Dávejte lajky, odběry, komenty, fakt pište, jak jsem říkal. A to je vážně z tohohle videa všechno. A čusák. Čus.